já jsem Mr. Belík a tohle je moje nové videjko. Já se jdu připojovat na sít, kde by měl být údajně Herobrine. Je tady můj bratranec, který si zahraje za chvíli. Co to? Herobrine! Lidi, a jsme bude za mnou. Ne, prosím. Já si chci aspoň natěžit dříví. Lidi, počkejte, já si jdu kouknout, kolik je tady sídů. Tak jo, lidi, jsme tady. Byl bych moc rád, kdybyste dali like a odběr. Kurňa, co mě hituje? Ano, like a odběr, budu za to moc rád. Chtěl bych dosáhnout 50 odběratelů do konce tohohle měsíce. Jestli to dáte, budete nejlepší, děkuju. OK, doufám. Co to je? Kurňa. OK. Lidi, a příští týden o víkendu bude video možná u mě. Ano, u mýho nejvlastního bratrance. Mu říkám bratranec, protože je hodnej moc. Jo, každý den ho krásně biju. No to je sice pravda, ale... Budeme moc rádi, jestli dáte na video příští týden u Máti like a odběr. Budu za to moc rád, jak jsem říkal, chtěl bych do tohohle měsíce dosáhnout 50 odběratelů, tak jestli byste mě odebírali, budu za to moc rád, budu šťastný fakt. O kurka! Ne! Prosím! Ne! Já umřu! Prosím, já nechci umřít. Close, let it go. Všechny záchody vybouchnou. Hele lidi, můj nevlastní bratranec mi bude radit, já tu hru sice znám, ale on si ji chce taky nějak toho. Budeš mi radit, jo? Kamu, neudělej si 7 krafťáků, prostě. Jo, on si udělal 2 krafťáky, lidi. Jdeme. Já nemám jenom jeden. Kamu, hlavně si neotrav tím budu. Nebo co dá? Jo, když je zkažená. A jak poznám, že je zkažená? To nejde poznat. Lidi, jestli napíšete do komentářů, že můžu, tak vám odběra. Co to? Tohle věc. Kamu? Proč tady je... OK, lidi. Musím běžet. OK. Teď jsme byl menší rozhovor mezi tím, co budeme dělat u Máti, co budeme točit. Napište schválně do komentářů, co byste chtěli, aby jsme natočili. Žádný ochutnávky. Já mám strach asi ve ochutnávky. Tvarohu. Kde je? Hey, what? Kamo, já umřu! Co mě furt hituje? Já si potřebuji natěžit aspoň nějaký shooter. Jsem přišel o svůj krafťák. Napište mi do komentářů, co je vaše nejoblíbenější jídlo, že já teď za chvíli chcípnu na hangr. Hej, ne! OK, tak mě nejspíš zase něco zabilo, skvělý. OK, lidi. Jdeme na to, lidi. Počkejte, já něco musím... OK, lidi, pokračujeme. Já jsem to musel na chvíli stopnout. Pro vás je to zkráceně, ale... Oh, shit. Skácím strom, nevím, co mě předtím zabilo. Ale doufám, že se dožiju dalšího dne. No ne, mým úkolem je najít a zabít Ender Draka. To nevím, jestli na tomhle sídu dokážu, ale zkusím to. Budeš mi zadávat úkoly.
Najdi Herobrina, moni. Najdi Herobrina. No tak to je teda hodně lehký. Chtělo by to najít nějakou tu věž s těma pillagerama. Nebo raiderama. Nebudem se dávat. OK lidi, teďkon dávám natáčení, dávám svým bratrancovi, doufám, že nebude dělat kraviny. Tak tady máš. Děkuju. A hraj, zkus něco udělat. OK lidi, bratranec si to teda převzal. Zajímá mě, co teda udělá. OK. To se teleportoval. Ty nikam. Lidi, já jdu na chvilku někam, jo? Počkejte. Tak jo, lidi, jsem tady zpátky, bratranec bohužel už bude muset. Tak se s ním aspoň rozlučte, já se s ním rozlučím, čau. No nic, doufám, že nepotkám zase Herobrina. To bych byl fakt jako na nervy. Tak jo, lidi, jsem tady zpátky. Byl bych moc rád, kdybych našel třeba vesnici. Lidi, brácha už bude, ale zkusím tady skácet s troma, dám mu to ještě na chvíli. Lidi, napište mi, jestli odebíráte Studio Moon. Já už jdu. Okay. Kde to jsem? Jaký nájezd. Ne? Máme tady něco. Nice. Nějaký... Kurňa, budeme muset zabít ty. No tak to je průser. Tady Herobrine. Proč? Já teď natáčím. Pokračujeme. Fuj. Venku je nájezd. Ach jo. Oh shit. No tak, proč se nemůžu hejbat, ne? To si děláte srandu, já jsem se nemohl hejbat. Ach jo, to není moc. Ano, kupte mi prosím to k večeři suši, budu za to moc rád. Prosím, tati. Já už můžu volat tetě Silvia. Tati, prosím, jenom suši. Ale já už můžu volat tetě No Silvia. a co jako? Doufám, že si mě neteleportne zase ten Herobrine. Budu lidi upřímnej, byl post. Víte, jak to myslím. Co to je? Vesnice. Ne, on je tady nájezd. Já myslím, že to není tam ta vesnička. Maj, není cesty zpět. Kurka! Netrup! Já si jsem... Kurňa, ne, prosím, ne. Ne, Raider, pomoc. Ne, Herobrine, já nevím. Jsem v prdele. Jdeme, Segra, kde seš?
Ne. Ach jo. Brácha se při. Ach jo, to není možný. OK. Já taky hraju. Kudy byla ta vesnička? Já můžu lítat. Já jsem šel... Ne. Lidi, příště natočím videjko, jak točím nějaký mod. Ach jo. Tudy. Jdeme. Jo. Je to tam. Brácha, ty se taky připojil. Jo. To, co tamhle lít. Já. Oh shit! Doufám, že Herobrine nemůže lítat. Jo, může. On nehraje na životy. Ale může. Prosím, ať už tady není. Já už ho nechci vidět. Ne. On tě zabil. OK, lidi. Brácha mě zabil. Je to sám. Ne, Herobrine, nech mě. Já ne, prosím, já už nechci. Žádný nemám, kurňa, nech mě! Ne. Vypadej mě, Emeraldy! Není to zpět. Nechám tě víc. Já mám. Není to zpět. Nemůžu vás najít. OK, lidi, jsem tady zpátky. Laguje si to kruto přísně. Wow, ono je ráno, já se nemůžu zase hejbat. Kamo. Ne, ke mně běží creeper. Ne. Uf. Dobrý, žiju. Lidi, já bych to tady asi ukončil. Crashla se nehra. Takže s Bohem dejte odběr a like. S Bohem. Prustovej.